Na hradě okory svedla usne hory, byla paní slavus dávno spad. Pozor, zebra, sem do, otec je! Ona má ve zvyku, podle svého budíku. Dobrý večer. Máme tady hlášku na rušení nočního klidu. My ne, to ty krikouně vedle. Na SMSky jen za 77 haléru si každý rychle zvykne. Poryďte si s kamarády v lete Oskara a zvyknete si taky. Volejte Oskar Kontakt 0800 a SES 7.